No zdravíčko všichni, vítám vás zpátky u měsíce října, kde Strašpytl si ukousnul země větší sousto, než dokáže sám pokousat, protože už teďka je připosrané až za ušima, omluvte moji francouzštinu, ale pokračujeme dál. Tahle hra Contempt, nebo asi by se to dalo přeložit jako, já nevím, pohrdání, opovrživost, nenávist, tak něco, je jedna z toho, co jsem tak vykoukal, je jedna z těch klasických her, kde chodíte po baráku a dějou se děsivý věci. Ale když jsem četl ohlasy, tak ohlasy byly pozitivní. Až překvapivě pozitivní, tak jsem si řekl, že to zkusím. Je to hra, která podporuje virtuální realitu. Já jsem na strašiří jen zkusil udělat takový ten setup s tím Google Cardboardem, že bych si tak, řekněme, udělal vlastní podomácku virtuální realitu. Bohužel to nefungovalo dost spolehlivě, strašně z toho bolela hlava, takže budeme hrát v normálním režimu. Mělo by to stát za to i tak. Jo, protože těchto her, kde jenom chodíte po tom domě a něco se děje, je strašně moc. A právě mě překvapily ohlasy na tuhle. O bože, už teďka mě tahle hra může absolutně vlíct na záda. Proč já tohle dělám? Koukám další z těch her, které byly vymodelovány podle Strajkova obydlí. Mimochodem, ovládání. Jasně, VSAD, myš a Ečko. OK, to nezní zase tak těžce, dobře. No, krucinál. Jo no, jako definitivně na tom vidím, že to je jedna z těch her, co mohly být udělaný pro VR. Oh bože. Aspoň mám tentokrát baterku. Jo, to vůbec není strašidelný. Otevřete, prosím. Děku. Margarit, jste tady někde? Připomíná mi to totiž vaše obydlí. A tím pádem to intro pro ten strašíř je trefnější, než jsem původně zamýšlel. Ale hezky detailní prostředí. Víte, co se mně líbí? OK, musím ocenit jednu věc, jo. Když se podíváme na ten stůl, tak můžete vidět, že ten klíč je na bílém kusu papíru, kde je jasně vidět. To je úplně nejzákladnější game designerský tip, jo. Když chcete, aby hráč si něčeho všiml, tak to dejte proti jasnému pozadí. Tak jo. Díky. Já jsem totálně čekal, že za mnou něco bude. To víte no, ty léta hororových zkušeností mě tak vytrénovaly, co se paranoji týče. Ale jo, jako detailní prostředí docela. Většinou tyhle hry bývají takový základní. No bože. Oh bože. Já vždycky, když jdu kolem nějakého takového opuštěného baráku, tak vždycky si říkám, jo, vždycky ty baráky hodnotím. Kdybych se kolem nich ocitnul někdy v noci a potřeboval bych někdy přespat, byl bych ochotnej do nich jít? Odpověď v tomhle případě, že ani náhodou. Seriózně, Jacku, jestli tady někde seš, tak se ozvi, prosím tě. Já bych nerad nějaký nepěkný překvápko. Je pěkný, že můžu zoomovat. O bože. Nechte mě hádat. Jelikož se tahle hra jmenuje pohrdání, tak to bude zase nějaký vyšetřování nějaký vraždy, že jo? Někdo někoho zabil. Jak to známe? Mimochodem, já naprosto miluji, že mám baterku a není úplně k ničemu. To je úžasný. To kolem mě rovnou může lítat jedna jediná světluška. Vydávalo by to přibližně stejně světla. A já nesnáším tyhle hry, kde nic nevidím. Ale seriózně, podívejte se na to, to je normálně Bakerovic barák. Kolik těch krytů na tu lampu tam máte? Jo, dokonce mě necháte i baterku zasínat, jo. Tak rád si o sobě myslím, že mám ještě zbytky zdravého rozumu. Bože, já se jednou otočím a něco za mnou bude. Jak znáte tyhle hry, ne? Znáte, jak to je, ono se dlouho nic neděje. Jenže pak to na vás všechno uvrhnou, víte? Plní dveře dokonce, někdo tady... OK, tohle se mně nelíbí. Někdo si dal záležet, jo, jako vypadá to pěkně. Samozřejmě není to žádná Crysis 8, běžící na CryEngine, fuck you. Ale i tak. To je nějaký chlápek s nějakým pejskem. Mě by zajímalo, kolik skrytých děsivých věcí je takhle v těchto hrách, jo, kde procházíte nějaký dům a díváte se na nějaký ty papíry. Kolikrát třeba je v tom okně nějaký obličej a my to jenom přehlídneme.
O bože, tam není nic, co bych potřeboval. Záchody v hororovkách, to je kapitola sama pro sebe. Na druhou stranu, víte co, ono možná na tom záchodě nebude tak špatně. Když nad tím tak uvažuju, co? Haló? Jacku, tady končí sranda. Já vím, že jsme si spolu užili dobrý časy, ale... tohle je na mě trošku jiná liga. Do hajzlu se vším v téhle zatracený hře. Bože. Ale zdá se mě to, nebo máme víc světla než předtím? Že by konečně jednou jsme narazili na... katelskýho ducha. Ale tak on to je takový ten typický trop, že jo, že duch se snaží vám pomoct, protože chce, abyste objevili, kdo ho zabil. Jo, takhle. Vypadám jako elektrikář. Já si sotva dokážu uvařit hrnek čaje na to, že abych tady manipuloval s několika tisíci voltovou elektrickou technologií. Ta textura té bundy. Podívejte se na tu HD bundu. To mě fascinuje, to vypadá jako něco, co by nosil Mackenzie z Long Darku. No jo, jenže, ono to svítí červeně, víte? Moje videoherní smysly mě vyučily na to, že cokoliv, co svítí červeně, se musí zmáčknout. Jenže já na to klikám. Ono se nic neděje. Haló? Haló? Kolik je? 11 večer. Hejbou se ty hodiny? Nehejbou, to je velká škoda. Ale tíkaj. To je zajímavý. A lednička je taková zvláštní. Protože ona je taková strašně hranatá. A má strašně velký ty kliky. Že já tyhle hry hraju. Nikdy z toho nevzejde nic dobrýho. No, televize v hororovce paráda. Taky docela trefný, když vezmeme v potaz to moje intro pro Strašiří jen. Vidíte to, já mám totiž všechny ty hororové tropy odhadnutý, no. Tam se neobjeví nic děsivýho, že ne? Kdo sleduje třetí kanál? Řekněme, že praví profíci sledují 69. Ježiši, zatracený šváby. Víte co? Já jsem nikdy v životě... Mimochodem, ty dveře se zavřely. Já jsem nikdy v životě na reál neviděl švába. A to jsem docela bordelář. Returner? OK. To je nějaký santusák, to je nějaký polívka za 20 let, jo. A musím říct, že jsem vděčný za to, že jsem nikdy švába neviděl. Protože ono se říká, že když někde vidíte švába, tak je 30 dalších, který nevidíte. Že zbavit se švábu je prakticky nemožný. Jo no, říkám, to je ten trop, no. Papík zabil manželku, manželka je duch, a manželka se nás snaží navodit na stopy, že jo. Manžela, nejspíš, je to takový můj odhad. Já jsem takový filistín, já jsem jenom takový laik, takový amatér, ale přece jenom. Já mám takový nutkání. A všechno mačka to Ečko. Hobokop, ano. Absurdní objekty. Wreck-It Ralph, Easter Velikonoce, no, to je největší horor ze všech. Není nic horšího, než když společnost po člověku žádá, aby v pondělí vypadnul s pomláskou a šel mlátit ostatní lidi. Haló? Ano, objednal jsem si malou margaritu. A k tomu láhev koli. Haló? Pizzerie? Já se omlouvám. Já si uvědomuji, že můj humor je tý nejnižší úrovně, ale... to je takový můj obranný mechanismus, víte? Hodně mě to připomíná P.T. Ne E.T., ale P.T., jestli pamatujete, na Silent Hills, playable teaser. O tom si taky promluvíme, protože kolem toho mám jednu hru vybranou pro Strašiří jen. Bože. Víte co? Tohle jsou ty nejstrašidelnější hry, jo. Já to miluju, já to z designový, já to nenávidím, protože to musím hrát. Ale já to miluju, protože máte několik cest, jo, a teďka nevíte, do jaký se vydat. A v každý může něco bejt. Že to není, že byste měli jenom jednu halu. Ale že těch cest rovnou máte několik. Bože.
No jako dovedete si představit být v nějaký takovýhle situaci v reálu? Což, ono to je asi věc sama jsou nějaký... Já nevím, co to je, pytle? Tam je šváb. Jo, protože, bože, ty šváby jsou to nejděsivější na tom všem. Protože oni totiž postavy v hororovkách jsou strašně tvrdohlavý, víte? Místo toho, aby vzali nohy na ramena, když to mimochodem vypadalo, že venku je pojízdní auto, ne, tak proč to neprozkoumat, že jo? Kdo se nechce setkat s duchem? Kdo nechce dostat infarkt? Nějakým totálně nepochybným domě, že jo? To je naprosto normální, to víte, to, že se ta elektrika nahodila sama, tohle nějaká bouřka byla venku. Long dark, elektromagnetický bouřky, logický vysvětlení. To, že tady svítilo nějaký rudý světlo z klozetu, no tak někdo tam nainstaloval vymrštěně silnou letku. Ale to, že tady je jenom jedna cesta, to už se mě nelíbí. Doteď to bylo fajn, protože jich bylo několik, ale teď se mě to nelíbí. Či ticho. There's an aching deep inside that no longer I can hide, and it's telling me once more it's time to anatomy. But I cannot tell when I'll be coming home. Ne. Pamatujete na anatomy minulý rok? Mám na tu hru aktuálně silný vzpomínky. Všechno! Bože! Tak buď to dohraj, nebo mě něco pověz. Oh bože, do hajzlu s touhle hrou. Absolutně se vším. A oh, Tomíku, natočí strašiří, jen bude to strašná švanda. Ale líbí se mně, jak je možný ty předměty prohlížet. Nevím, jestli to k něčemu slouží v téhle hře, ale je to zajímavý. Ale ne. Ale no tak. Ale no tak. To je krakonoš. Bože. Ty poletuchy hnusný. Ještě to mě tady schází. Vůbec nestačí, že mě tisíc děsivých myšlenek lítá v hlavě. No pěkný. Někdo je ještě větší bordelář než já. Že tady kolem budou lítat nějaký moly. Se nemůžu dočkat, až se to za mnou zabouchne. Dívejte se na ty... No jo. Jako bych to neříkal, bože ne. Jacku? Margarit? Lukasi? Tady... Seriózně končí sranda! Vstupte! Nebo možná ani ne. O, prosím, řekněte mi, že tohle není jedna z těch schovávacích her, protože už vidím skříň a už se děsím, že do ní budu muset zalíst. Že pod tou peřinou není mrtvola. Že ne. To byste mě neudělali, že ne. Wow. Mám vlastní stín? Ježiši! On tady vedle mě na křesle, já nevím, jestli to bylo slyšet, ale vedle mě na křesle tady ležel pes a teďka se skočil. Oh, kdybyste věděl, jaký infarkt jsem dostal. Oh. To víte, já to mám real life imerzivní. Já vím, že je deník na stole, já jenom koukám okolo, nebojte se. No, tohle mě zaujalo, no. Víte, co je trošku divný? Že každá fotka je jenom nějaký les, jo. Nějaký přiblblej les, nebo přiblblej rybník. Většinou hlavně takhle na pracovních stolech bývají fotky těch nám nejdražších. Bože, tady bylo zamčeno, že jo? Víte, že ani nevím, ale ten... Ten deník vypadá jako klikatelně. Že jo, že zase je poblíž něj ten bílej papír. Člověk by si býval byl myslel, já se jenom dívám paranoidně za sebe. Slustí mala.
Oh. Víte co? Jako obvykle mám blbý pocity, když mám jít někam do sklepa. Ale opět dívám se paranoidně za sebe. Ale opravdě ta půda mě nahání větší hrůzu. A opět, jestli v komentářích uslyším, že jsem posadá, tak hele, vlezte mě na záda, ono to je strašidelný. Jsou pavučiny? O, krakonož. Opravdě, oh bože, pavučiny jsou teďka nejmenším problémem. Hlavně, že to máme dekorovaný, co, obrázkem. Hlavně, že tady máme kousek přírody, co? O bože. O bože. To nemůže dopadnout dobře. Jo, ok, je mě to jasný. Jak říkám, chlápek prostě odpráskujou manželku. O bože, která se stala duchem. Oh, děkuji. To bylo dobrý. To se mně líbilo. Chápete mě, nelíbilo, ale líbilo zároveň, že jo, nelíbilo, protože já se mám zase o 2 roky míň ubraný ze života. Nebo další 2 roky ubraný ze života. Ale líbilo, protože to bylo zajímavý. Huj. No, jako musím říct, že hra tenhle bullshit ve virtuální realitě, to by byl můj konec. Ale jo, je to zajímavý, hodně mě to připomínalo Doom z Resident Evil 7, fakticky silný pocity. No a tím, že prochází to podobně a něco se děje, mě to připomínalo zase právě PT, Silent Hills. Zajímavý. Kratší epizoda, ale tak hold, to se neovlivní. Myslím, že to se to stalo, ale že to byla pěkná hříčka. Malá, ale sladká. A hnusná a už ji v životě nechci vidět. Pando, já vám děkuju, no a uslyšíme se zase zítra u nějaký další strašpitlárny. Děkuju za sledování, ahoj.